Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na druhé z našich tří, případně čtyř besed, které chystáme jako rozšíření našeho cyklu přednášek, který začíná vždycky v dopoledních hodinách. V odpoledních hodinách už jsme absolvovali besedu s paní doktorkou Jochmanovou, která s námi rozprávila téma avantgarda a avantgardní divadlo. Dneska se zamyslíme nad posudem dvou projektů, jednoho dlouhodobého, jednoho krátkodobějšího, které nějakým způsobem v průběhu doby zanikly. Ve čtvrtek vás čeká, na zítra vás čeká beseda se dvěma zahraničními zpravodaji Českého rozhlasu, kdy se budeme bavit o dění nejen na Ukrajině, ale hlavně o tom, jak se vytváří krátky očitého světka, očima člověka, který té zemi opravdu byl a něco prožil. Dovolím si představit své dnešní hosty. Po mé levé ruce je to pan Milan Šefl. Dobrý den. Pan Milan Šefl byl dlouholetým šéfredaktorem týdeníku Rozhlas. Přispíval do něj zároveň svými články, rozhovory. Pak se na nějakou dobu z Rozhlasu vzdálil a znovu se tam potom vrátil. Působil zde ve funkci šéfredaktora až do června 2022, kdy byl tento časopis úředním rozhodnutím zastaven. Vedle něho po levé ruce je Jan Kočík. Působil v tomto týdeníku jako jeho redaktor, později šéfredaktor a v tom časopise měl na starosti především informace vysílání Českého rozhlasu. Posledním dnešním hostem je pan doktor Jakub Chrobák. Jen. Jakuba Chrobáka zřejmě znáte hlavně jako básníka, je to také vysokoškolský učitel, učí na Filozofickou přírodovědecké fakultě Slezské univerzity v Opavě, věnuje se moderní a současné literatuře. A on vás tady bude dneska provázet tou částí besedy, která se bude věnovat jednomu zaniklému projektu právě v tomto regionu, a to je bytové rádio Les. Tolik na úvod, malému představu našich hostů. Zbytek si najdete programové prohlídce, případně se o něj bude informovat v internetu. Dnes, tedy jak jsem říkal, se budeme věnovat týdeníku Rozhlas a bytovému rádiu Les. A začneme otázkami, které se nějak mohou vztahovat ke všem třem našim hostům, a oni budou každý ze své perspektivy, každý na základě své zkušenosti mluvit o tom, o co je požádáno ve stoupení projektu. Takže první věc. Chtěl bych se zamyslet s vámi nad tím, jaký byl vůbec záměr vzniku v první případě týdeníku Rozhlas, případně jaká byla funkce toho týdeníku na začátku existence a kam se ta funkce posunula později. Milane, jestli to začít. Samozřejmě velmi rád. Týdenní Rozhlas by letos oslavil z té let své existence, bohužel neoslaví je, protože byl ukončen přesně před rokem. Proto je jeden z nejstarších českých časopisů, který kontinuálně vycházel vlastně celých 99 let. Víme snad jen o pár výjimkách, snad to jedno číslo chybělo v květnu 1945, pár čísel v tom moučlivém období se k nám daří 1968. Různě měnil názvy, začínal jako věstník radiožurnálu, pouhé 4 měsíce tuším po zahájení vysílání rozhlasového na území Československa. Jeho prvním šéfredaktorem byl současně jeden ze zakladatelů radiožurnálu, byl 14. první programový ředitel Českého rozhlasu. V průběhu let se měnila jeho funkce, původně byl opravdu jenom doplňkem k vysílání, čas od času se tam objevovala publicistika,
nejrůznějších autorů, kteří souviseli s aktuálními pořady tehdy v Československém rozhlase. Pak se to změnilo trošku s příchodem televize v 60. letech, kdy se časopis proměnil na časopis rozhlasu i televize. V 65. roce ale si televize založila svůj vlastní časopis a rozhlas se věnoval dál publikování informací vztahujících se k programu a samozřejmě výrobním programu rozhlasu jako takového. V 90. letech se přetransformoval v týdenní rozhlas, jeho hlavním akcionářem a jediným akcionářem se stal Český rozhlas. A v roce 2007, vlastně po dlouhých 65 letech, přešel z novinové podoby na formát barevného časopisu. V téhle době vlastně vycházel až do Kolonského. To je vás stručná vizitka, tím jiný pro vás, můžeme se možná pozvali podrobněji o tom. Chce ještě jedné doplně? Ne. No, můžu potřeba doplňu. Jakube, představ příčiny vzniku tvého výkonu rádia, prosím. On není moje, taková jako kolektivní úvaha a samozřejmě je to jako nesrovnatelné s tím, o čem tady budeme doufám hlavně mluvit, ale nicméně možná to trochu charakterizuje dobu, v které jsme se nacházeli, je to tak 3 roky zpátky. Rádio Les vzniklo vlastně docela náhodou. V Ostravě existoval absintový klub Les, který provozoval jednak svoji divadelní scénu, ale jednak i literární pořady, hudební pořady a jak už to v takové situaci bývá, při tvorbě těch vlastních pořadů se ukázala velká potřeba inspice takového toho telefonu směrem v hospodě, pojďte laskavě, přátelé, zkoušet. A vlastně z této banality, z té potřeby přivolávat herce od piva ke zkoušení, vzniklo v podstatě Rádio Les. Ale poměrně rychle se ukázalo, že je to vlastně strašně vzrušující a dobrodružná hračka. Svým způsobem trochu tomu pomohl v úvozovkách i COVID, protože to byla v podstatě jedna z mála legálních možností, jak se setkávat a dál, co si pro nás v té době podstatného v oblasti kultury tvořit. A tak vlastně první věcí, kterou to rádio udělalo, byla rozhlasová verze hry ostravského dramatika Tomáše Hůlka Pašie. To je takový příběh o smrti vstání Krista. A tak se vlastně zrodil nápad vytvořit rádio, které bude teda internetové, ale které se bude vlastně koncentrovat ke slovu ve všech jeho podobách. To znamená od toho exkluzivního v podobě četby na pokračování až po to úplně obyčejné, trochu zapomínané hospodské slovo, a k tomu se asi dostaneme. No a tak, jak to rádio ve velkém nadšení a tou chce být spolu vzniklo, tak vlastně podobně se i uspalo, protože jakmile se vlastně člověk vrátil do těch běžných kolejí svého života, tak poměrně rychle jsme zjistili, že prostě energie, kterou jsme mohli, když jsem období věnovat tomu, to najednou se nedostává, a tak se v té chvíli rádio vlastně uspalo, ale já věřím, že tady uspalo. Další otázka směřuje k tomu, proto jste vlastně vytvářeli váš časopis Kuba a jeho spolupracovníci jeho rádio, na koho jste vlastně mysleli v okamžiku, když se vznikal nějaký pořad v případě rádia, nějaká stavba článku, nějaká struktura časopisu, kterou se samozřejmě částečně třeba převzali, částečně jste ji třeba nějak předložili. Když se třeba dnes to může uvolnit za týdenní rozhlas. Týdenní rozhlas jako tištěné médium byl de facto součástí, aspoň já to tak vždycky vnímal, součástí veřejné služby, kterou poskytuje Český veřejnoprávní rozhlas, čili my jsme sloužili jak té veřejné služby, nebo myšlence veřejné služby, tak samozřejmě našemu čtenáři. Jak bude jako definovat? Našim čtenářům? No, samozřejmě primárně to byly posluchači Českého rozhlasu, lidé, kteří se zajímali
rozhlasu nebyl tou hlavní motivací pro koupit toho časopisu. A samozřejmě velká část čtenářů si kupovala týdenní rozhlas také kvůli programu televize. To byla ta daň, kterou jsme rádi nesli. Náš televizní program, který byl součástí časopisu, nicméně reflektoval stanice, které má smysl sledovat ČT2, ČTA, výběr určitých komerčních stanic a tak dále. Ale naší jako vizí, se kterou jsme ten týden posledních 30 let dělali, bylo to, aby lidé dostali prostřednictvím tohoto jednoho výtisku, jednoho časopisu, vlastně komplexní informaci vztahující se k programu, který mohou sledovat jak v rádiu, tak v televizi a současně k tomu autorské čtení, publicistiku, rozhovory, prostě vše, co by mohli využít ve vztahu k tomu postatu stanic. Ještě se nakonec otázku položím. Máte pocit, že vaši čtenáři byli třeba jinak generačně vyhraní, nebo to bylo napříč celým spektrem věkových kategorií do vás čekl? Tak samozřejmě převládala zřejmě starší věková kategorie, je to spojeno s znalostí na prostor rozhlasu. Nicméně, já jsem měl co na starosti rubriku dopisů a kolikrát je vlastně byl to velmi mladý. Překvapivě mladý, a v době, kdy časopis byl oznámen jeho zánik, tak jsme samozřejmě dostali velkou spoustu ohlasů a co mě to překvapilo, že psali zejména na mladí lidé. Takže není to, že si časopisy v posledních letech našli cestu, čtou to, sledují ho a to má toto médium skončit. Lidé třeba po 30 let, ne jak posluchači rozhlasu, ale s běžným zájmem o kulturu, o dění kultuře, ve společnosti, řekněme, aktivní v tomto této sféře. Takže takové to klišé, že ještě ten časopis sleduje, když se starší lidé, v jeho závěru vlastně přestalo platit. Jakoby vyjádřil se posuně k svému publiku, nebo publiku vašeho rádia? Jenom tady ještě jednu doplňující věc k tomu začátku. Ono by to bylo hloupé, kdyby tady nezaznělo podstatné jméno, a to je jméno Přemysla Budeše, herce vlastně hlavního dramaturga rádia, ale z toho majitele toho syntového klubu, o kterém jsem mluvil. A tím je trochu dána odpověď na tu otázku, ten Přemyslový Budeš jednu chvíli v Ostravě skutečně dovolou se tady byl určitým fenoménem, který združoval, a to se obavit v Ostravě málo kdy povede, skutečně umělce všech žánů. To znamená, nebyl to jenom klub, kam chodili herci, ale chodili tam literáti, výkladníci, muzikanti. A právě z této synergie vznikala celá řada pozoruhodných věcí. A odtud vlastně i odpověď na tu otázku. To znamená, paradoxně to generační rozrůznění bylo hrozně široké. To znamená, poslouchali nás 15-letí kluci a holky, kteří byli sáhnou neschopení s tím, jak se pokud referuje v rámci středních škol a byli to spíš takový pankáči, undergroundy, ale stejně třeba 60-letí lidé, kteří očekávali nebo toužili po takovémto obyčejném lehkém ochlazení, které taky slovo nabízí. No a mezi tím samozřejmě asi ta základní skupina, to byly takové ty polománičky 50+. Další dotaz směřuje k tomu, jak moc se vám dařilo naplňovat obsah časopisu, zjistili nějaký okruh starých autorů, nebo náhodní přispěvatelé, nebo přispěvatelé, které jste museli to kvůli poštou, kterou přispívali, a jak mi bylo vlastně snadné vydávat v podstatě týden co týden jedno číslo časopisu, poměrně málo lidé, prostě jste mluvili o nějakém číslu v jednotkách. No, to mě závěr existence týdenníku rozhlas vlastně ten časopis připravovali interně tři lidé, plus tam byla jedno angažmá na půl úvazku, plus dvě grafičky. A tenhle tým připravoval prakticky 60 stránkový časopis, 60 stránkový časopis, jednou týdně.
byl to odraz toho, že postupem času ubývalo předplatitelů a nové se nepodařilo úplně nahrazovat. Pamatuju i dobu, kdy v týdenní kolego Jaroslav byl ročník 6, nebo 6 redaktorských úvazků. Ale tak to už se bavíme, že se rámcuje lidé třeba 15-20 let. A co se týče obsahního časopisu, my jsme se vždycky opírali o velmi silný a početný tým externistů, kteří prostě s tím časopisem spolupracovali dnes, nemůžu mluvit, ale spíše ze srdečným důvodem. Jednak to byli autoři, kteří psali o kultuře obecně, jednak to byli lidé, kteří byli zaměstnáni České rozhlase nebo plně připravovali pořady a politicky si vlastně v tom časopise promovali věci, které pro Český rozhlas natočili. Ale dělali to velmi čtenářsky atraktivně a kdyby ne, tak by to lidé mohli číst třeba v nějaké firmní časopisu. A starost o tyhle externisty byla rozdělená právě na ty, na ty čtyři redaktory stávající včetně mě. A spolehali jsme na jejich profesionalitu a na to, že to udělali rádi. Samozřejmě jsme jim mohli nabídnout peníze, které by byly adekvátní ale to už tak je a myslím, že to určitě jenom stvíjeno. Mohl by si jmenovat třeba nějaké kmenové autory Kurzovka? Určitě, tak my jsme měli autorské rubriky, kde jsme pravidelně odměňovali osobnosti, které jsme v podstatě měli dlouho roku, tohle téma, tam se v průběhu spoustu let vystřívala celá řada osobností, Jana Betránka, Zdeňka Vlíška, přes třeba Jaroslava Vančů nebo Jana Špárta, tak jsme měli léta na Jana Špárta, kameramán vlastně do své smrti, který pak na základě těch příspěvků vydali, které je velmi pěkné, které tam dají knížky. Těch lidí byla celá řada Olga Sumerová nebo celá léta. Ale to byly ty autorské rubriky a pak samozřejmě tam byly kulturní recenzenti, Jan Jaroš dělal film, většinou Agáta Hlátová také film, televizní tvorbu. Mohl by pro nás psal spousta osobností, včetně Českosovým Polickům, Jana Lána, Dátora třeba, výtvarnu, jsme referovali Jinky Jaroslavu Pančovi, o literatuře, napsala Jinky Páš. Prostě každá ta oblast měla svého autora, který dostával v podstatě volnou ruku k tomu, aby pokrýval ten svůj obor. Ne s tím, aby to pokrytí bylo nějak komplexní, ale vždycky jsme říkali, že je škoda psát o marných, vytečných a neostatných věcech, takže v podstatě my jsme recenzovali vždycky pochválně, protože jsme si cíleně vybírali to, co stojí s tím za to a co stojí do toho pozadí. A co se týče rozhlasové formy, tak to souvislo právě s autory těch příspěvků z těch pořadů samotných. Tam to možná René mohlo doplnit. Vlastně týdenní rozhlas v tomto směru by je jakousi kroniko, ta poprvé je uzavřená. Budoucí generace budou listovat stránkami, které upozorňovaly na vysílání Českého rozhlasu, tak zjistí, že tam je zaprvé velmi prima čtení, které ty články jsme se snažili podzipařit tak, aby obstály jako samostatné čtení. Byla je to pozvánka ke četbě na pokračování dokumentu a tak dále. Vždy to samozřejmě bylo propojeno na to konkrétní vysílání, ale pokud bychom odstranili tu informaci o tom, že se ta četba třeba bude vysílat, tak ten článek, když si myslím, že obstál sám o sobě, jako zajímavá publicistika. Autoři se rekrutovali přirozeně z řad rozhlasáků, já jsem na starosti, byli takoví, kteří obsadí do týdeníku rozhlas brali jako srdcovku, že to bylo místo, kde si něco napíšu a tiskne se to na papír, což vlastně v těch posledních letech už se stávalo jako radikální. Printová média prostě mají těžký život, musí vyzvat.
například téměř nekonečný seriál, který teda taky skončil své času touti českou minulostí, Josef Veselý, snad 15-20 let nám měl pravidelnou rubriku upozorňující na jeho fantastický seriál. Čili já jsem to vnímal jako jistou kroniku, která odráží to, co se v rozhlase vysílá, co stojí za to v poslechu. Snažili jsme se pokrývat všechny premiéry, všechny dramatické premiéry, složit autorům těchto dramatických premiér upozornit ještě více, aby ta poslecha byla větší. Vidím se ale paní Anouko Frankovou, srdečně zdravím, že do české rozhlasové režie. Snažili jsme se prostě na všechny tyto fantastické věci upozorovat i na stránkách týdeníku rozhlas, protože ta ohláška samotná pro české rozhlase může zapadnout. Ale pokud byla ta informace, včetně zajímavého z toho článku, tak to mohlo podpořit samotnou dostupnost. Děkuju. Jakoby, jak se na tom druhý dojíc, možností vysílat, co vysílat přesně? No tak my jsme vysílali jednou týdně a vlastně po tu krátkou dobu jsme ani jako žádnou další větší ambici neměli. Ten tým byl na počátku poměrně bohatý, bylo 12 lidí, všechny celá herce Honzi Hájka a další. Ale jak říkám, to bylo tou vášní, tou možností prostě být spolu. A nakonec to zůstalo, řekněme, na 6-8 lidech, kteří se vlastně pokoušeli na jednu stranu. Vždycky součástí toho nedělního vysílání byl rozhovor, kde jsme se nepokoušeli zůstat jen v Ostravě, i když to byla jako elementární doména. Ale hlavně naše ambice bylo nacházet spíš ne ani tak pozoruhodné osobnosti, jako spíš zajímavé příběhy. To znamená, já jsem třeba dělal rozhovor s vystudovaným knězem, Otou Miklíkem, který se ale vlastně jako evangelickým knězem nikdy nestal, protože při té rozhodující chvíli, kdy se mu mělo udělit, jak si to do rozdání se před tou komisí rozčílil a říkal, a víte co, a jestli Kristus bude ještě, tak já tím knězem. Zajímavé příběhy a lidé se dějí a pochodují jinde po světě, než tam, kde je snímají kamery a mluví se o nich. Další pro nás podstatnou věcí bylo vytvářet tu vlastní strukturu podcastových pořadů. Ta se pochopitelně různě nechtěla jednak podle toho, jak to měl čas a jednak jak přibývali nebo odcházeli spolupracovníci, k tomu se ale asi ještě dostaneme, ale jinak jako v zásadě ten hlavní problém, který se nakonec ukázal, byl vlastně ryze technický, protože obstarávat to rádio, což každý ví, je náročné i technické, to co já za celou tu dobu jsem nebyl toho schopen. Představoval jsem si krásný pořád, dobré ráno, Ostravo, jak si tam budu sedět, ale zjistil jsem, že ve chvíli, kdy bych měl všechny ty hegulátky a ještě zároveň obhospodařovat, takže bylo by nahráno jedno pokračování a skvěstvím týdeníku rozhlas. Tam se, pánové, jakým způsobem jste postupovali při výběru osobností k těm klíčovým rozhovorům ústředním? Jestli jste měli nějaké pomocné vodítko? Jestli jste měli nějaké zásady, jak by takový rozhovor měl vypadat takhle zajímavý pro čtenář? Výběr těch osobností vychází z pravidla z dvou takových hlavních aspektů. A ten člověk měl být sám a za B, ta jeho tvorba, to, co bylo za ní, mělo být známky jako výrazné kvality. To si myslím, že bylo vždycky tím hlavním kritériem. My jsme samozřejmě vycházeli v rámci akciové společnosti, museli jsme se na sebe vydělat, museli jsme taky koukat na to, aby obálka nesla známou tvář, bez toho to zkrátka nejde. Museli jsme se snažit o to, aby byl nějaký prodej na volném trhu, ale pořád si myslím, že ten kompromis
kompromis mezi tou popularitou a popularitou tam zpravidla je dobřen. No a způsob vedení rozhovoru, no tak ten je velmi individuální, to má každý autor jinak. Na to neexistuje podle mého názoru žádná definice. Já osobně si myslím, že rozhlas, že rozhovor by měl volně plynout, by měl být co nejautentičtějším zobrazením toho dialogu mezi těma dvěma lidmi, ale jsou samozřejmě to lidé, kteří dělají rozhovor úplně jinak. Daleko víc vypadají na určitou formu a tak dále. Není to špatně tak ani tak. Myslím, že každý autor to dělal trošku jinak, ale takové rozhovoru byla plná podstatná. Samozřejmě děláte 52 čísel, do roka a musíte týden co týden sehnat, nafotit, zautorizovat rozhovor s člověkem, který zpravidla nemá úplně na vztahu, takže možná vznikají nějaké výjimky, jsme podobně spokojení, ať už s fotkama nebo s textem, ale to jsou výjimky potvrzující pravidlo. Další začátek, který společně oběma projektům, je kritika uměleckého díla. Samozřejmě jiný rozhodl klasitější, který se věnoval literatuře, filmu, divadlu, výtvarnému umění, což je strašné nevýhodné, bo rádi, ale jste rozhodně měl takový širký záběr. Přesto bych se zeptal teďka možná napřed kudy, když se věnuješ vlastně literární technice jako ten typický člověk, který píše na tištěný papír, vydávaný vlastně veřejně na tištěné podobě, jaké požadavky jsi měl na literární kritiku uveřejňovanou ve vašem rádiu? No, úplně stejné. Ne, že jsem měl já, oni podle mě dlouhodobě už tady byly stanoveny, jsou stanoveny jenom do toho, jestli jako společnost vůbec jsme schopni vytvořit jedince, kteří mají čas, prostor a energii jim dostat. Kdybychom se vrátili někam do konce 40. a 19. století, když jsme našli Havlíčka, který to říká velmi přesně, tak jenom možná ve stručnosti podle mě základní problém teď obecně kritiky, ať už je to divadelní, filmová, jakákoliv, je ten, že vlastně kritický výkon na tom univerzitním akademickém poli není vnímán jako výkon vědecký. Což je obrovský problém a diskvalifikuje to vlastně všechny ty lidi, kteří na těch vysokých školách učí, měli by mít všechny předpoklady pro to, ten kritický výkon být ho schopný, ale v podstatě to nemůžou dělat, protože je jim zpíváno, že prostě čas věnují jiným takzvaně nepotřebným věcem. To je první problém. Druhý problém, podle mě zásadní, je, že prostě vytvořit kvalitní kritiku znamená být obeznámen aspoň elementárně s kontextem. A teď jako nemyslím jenom kontext český, ale i světový. Protože jako promluvit o knížce ve smyslu je dobrá proto a proto, nebo o filmu je dobrý proto a proto, je jistě krásné a pozoruhodné, ale zase jsou to krásné texty. Ale pokud tam chybí ta schopnost řadit ten výsledný výkon do nějakého kontextu, tak nám prostě spousta věcí unikne a podle mě se stáváme trochu slepými a velmi rychle se nám může stát, že budeme opakovat věci, prostě protože nikdo nechceme nahrát, ale to už tady sakra dávno bylo. No a třetí podstatná věc, no, že prostě ke kritice patří především schopnost přesné formulace. Je to dobré, ne proto, že se mi to líbí, ne proto, že to ve mně vyvolává pozitivní nebo negativní emoce, ale proto a proto. Protože je to takto jazykově uděláno, protože je to takto sestříháno, protože je tam taková kamera, protože se tam bude vystřídají ty epitanemství. A tohle zadání už myslím samo o sobě ukazuje, že to prostě disciplína na pomezí vědy a umění je, proto je tak náročná, proto těch lidí je málo. A proto se obávám, že prostě v Čechách na úbytě
No ale teď je těžké odpovědět na to, jako jestli to tak bylo právě u vás, protože tu rubriku jsem obhospodařoval já. Je trochu jako blbé, ale jenom můžu fakt přísahat, že jsem se o to pokoušel. Tam se dál na obě platformy. V podstatě, jak ti mluví rozhlas, může dát celostátní působnost, tak vaše rádio, které mluví spíš originální působnost, se věnovalo nějakému poznání regionu. Jak to vypadalo u vás, když rozhlas, jak to vypadalo o tom rádiu Les? Co jste vlastně udělali pro to, abyste umožnili člověku poznat, že naše země v určitých regionech krásná a věc stojí za to jí poznávat? Někdo zase vždycky mohl opřít o vysílání Českého rozhlasu APA, čili tam bylo velmi jednoduché a snadné sáhnout po publikách rozhlasových, po autorech, které připravují pro klasické vysílání rozhlasové a čerpat odsud. Zmíním vlastně seriál Václava Žmelíka o Česku, který vycházel v týdenníku rozhlas od roku 2007, to je změný formát. 15 let, týden co týden, pozvánka k návštěvě nějakého krásného města v České republice. Pak letníci, ty výlety z hotelu, ty každý rok vlastně přes prázdniny tiskový týdenníku rozhlas pozvánky poslechů výletů z hotelu, ale jak jsem zmínil, ty články jsme se vždy snažili koncipovat tak, aby to sloužilo jako řekněme malý vedek, který pro to čtenáře, který si třeba daný pořád neposlechne. Tudíž Studnice na Český rozhlas, to jsem zmínil dva větší projekty, které se objevily na stránkách Český rozhlasu, ale byly určitě více. No tak u nás, už to asi vyplývá z toho, co jsem řekl, to poznání se pokoušelo jít trochu vlastně proti těm turistickým berekům, kromě jiného i proto, že všichni jsme vášniví čtenáři Jana Stácela a dobře víme, že když se člověk vydá do jiné krajiny, nemá se spoléhat na bedekry, ale má se spoléhat na člověka, který tam drží postivý a těžký úřad místního ochránce. A díky tomu to vlastně všechno vykázalo, že bylo fakt jako jít do té krajiny a potkával se ne v těch exkluzivních situacích, ne v těch krásných wellness centrech, ale tam, kde už má člověk žízeň, kde se najednou zjistí, že prostě sice tam mají pivo, ale je teplé. A vlastně ohledávat to kouzlo, které vzniká v tom náhodném setkání. Když v takovém tom každodenním potkávání se kdy odhodíš tu masku, o, to přijde, ale teď jsem to já a můj kraj a jsem takový, a ať se to líbí nebo ne, tak tady teď můžeš. Říkali nějaký řetěz takových pořadů, nebo? Jo, jmenovalo se to Bestiák a dělal to právě to dokladní jmenovalo Přemysl Bureš. Zpočátku vlastně začal tím, že si vybíral ty méně známé bestické vrcholy, ke kterým se vydával méně známými cestami. A potom si tomu přibíral různé kamarády, lidí, osobnosti, s kterými vlastně tu cestu absolvoval, potkávali teda na svých toukách různé věci, ale pokud se dá najít nějaký styčný bod, tak bylo v tom, že vlastně nešlo jenom o to, hele, jeďte na hoření, ale že vlastně ta cesta vyplavovala jakési obecnější úvahy o světě, což myslím, je to klíčové. A vlastně René to hrozně pěkně říká, já to prošlo, vyznám se z lásky k týdenníku rozhlasu, že to je hrozně podstatné v tištěné médiu. Mluví se o tom, že je zbytečné není, protože noviny v kavárně zastárnou seznam včerejší před ničem. Ale tohle noviny v kavárně si člověk může čistý den. Dobře, že ještě doplně jsme mluvili jako vlastně jedné modelu. My jsme měli ještě jakoby téma, to byla taková druhá stránka, kde lidé velmi rádi, kde jsme mohli chvíli máchnout. Vlastně taky měli moc krásný cestovatelský reportáž, jak jsem velice živým jazykem zpracovaným témata, který nás vypravoval vlastně a to je ten styčný s Ostravou, a to je ten styčný s těmi opilci, jak
který mluvili jako o to, že ty vaníky vždy šel po příbězích místních postelníček a i s nimi občas nějaké potrebovy, které postelovali. Takže taky to jiný postelníček. A teď já pojďme k tím specifickým rubrikám, o specifickým tématu. Myslím si, že tím rozhodl unikátní právě v tom, že nějakým způsobem přibližoval scénářům i historie rozhlasu. Zeptám se, co zatím stává, nějaké osvětové hledisko, nebo snad třeba ukázat kontext současné tvorby a tak, kam se ta tvorba posunula? No, my jsme tak vždycky tady jako předtenou dílnou vlastně součást toho časopisu, no to souvislo s jeho historií prvné rubriky nebo články vykázaly v průběhu celé 25. leté existence časopisu, takže já myslím, že jsme na to přirozeně navázali v redakci Týdeníku pro rozhlas a taky na jeho šéfredaktorské pozici. Jeden čas seděl Milan Pokorný, renomovaný autor knížek z rozhlasové historie, který vlastně v letech 2003-2005 připravoval pro Týdeník rozhlas unikátní seriál kapitoly z historie českého rozhlasového vysílání. Ten si tím spěšel, říkám asi 3-4 roky, to se nás 150 stránkový tým. Na základě toho vlastně pak vznikla knižka, kterou vydal Český rozhlas v 90. No a do historie vlastně svým způsobem rozhlasu se dostávaly i kritické čty Přemysla Hnilečky, který psal ten velice rozhlasu vůbec, což nebyly jenom připomínky starých her, který se nemůže člověk nikdy postatnout, ale byl tam právě kontext té doby, jak to vznikalo ve složitých častých okolností. Takže i tohle bylo součástí výsledky. Přirozeného formátu jste si myslí, že dělalo se to tak dobře, no a když tady přirozený kontext, to co jsem tvorbě asi pro vás. Jakube, vy jste se zakládali na tom, jste nějakým způsobem chtěli udělat pouze renesanci mluveného, neučesaného slova. Jakým způsobem se pracovali s něčím, co nazývá novou britanskou knihkece nebo hospodskou historii? No, těch úvahách, či vlastně vyplnit ten prostor našeho vysílání, jsme se poměrně rychle dostali do situace, která nás všechny vzrušovala, zajímala, nevěděli jsme, jak na ní. To znamená, všichni to zbožňujeme, když říkáme Bohumila Hrabala. Všichni to zbožňujeme, když máme to štěstí a jsme u toho, když v hospodě chlap nebo ženská se zvedne a teď prostě nám začne vykládat ten svůj příběh bez ohledu na to, je to pravda, není li to pravda, po desáté, po každé je to jiné a většinou vždycky krásnější. Jak to udělat? Tak jsme si dovolili takový malý experiment a mně se někdy zpětně zdá, že jsme taky v lepšem zpovedený. Totiž skutečně tu vlastně osporu udělat v přímém střenosti. Tím, že to bylo chytové rádio, takže se k tomu ten obyvák skoro nabízel, tak se tam prostě rozesadili ty známí. Zpočátku jsme uvažovali o tématech, to se ukázalo jako nesmysl, protože jsme připravovali a pak byli nachystaní a dlouho jsme tam mudrovali třeba o Majše a tak to prostě nebylo ono. Tak jsme si pak řekli, že téma se zvolí 4 minuty předtím, než to začne. A díky tomu si myslím, že se nám občas podařilo zachytit řeč ve chvíli, kdy se rodí. Prosím nás, každé přirovnání pokulhává, tak i toto kulhá na všechny 4 nohy. Ale v něčem, to snad blízké je, trochu jsem si říkal, že v tomhle maličko máme tu ambici být jako ten Hrabal, který si seřeže ten psací stůl, aby tam mohl sedět na té střeše. A teď jenom nechá promlouvat hapticky ty prsty a zachytit tu řeč, která je v něm nahromaděna. O to nám šlo. Nebylo to teda nikdy tak krásné, jak ten Hrabal, to ne. Ale chce se mně věřit, že to bylo podobně intenzivní a občas se prostě
projevily až po to prostě realistické metafory, které ukázaly snad ty cosi podstatného o světě říct mezi vším tím vládovaním, které prostě chtělo se nám ukázat, že slovo je strašná dřina. Že je vlastně úplně přirozené, že mezi tím hrozným blábolením, kterého se dopouštíme dnes a denně, a já už tady pěknou chvíli, takže mezi tím se občas prostě vynoří malá, nenápadná, jestli je to perla, osvícení, pěna, to je celkem jedno. A kvůli tomu to má smysl. Říkali jsme tomu, a na ten název se celkem hodí řečiště pravidel knižování. Poslednímu tématu té obsahové stránky časopisu Deníku rozhlas, když jsem žil takovou představou, že úžasným PR-kem a bez práce rozhlasu je anketa neviditelný herec. Když jsem se s Milanem nedávno potkal v Praze, tak jsem myslel, že to tak úplně nebyla pravda. Milan, zkus nás teďka uvést do kontextu, proč to tak vždycky nebylo. No, spíš takhle, myslím, bych asi takhle bych to úplně neformuloval. My jsme neviditelného herce, ta anketa vznikla v konci 90. let v redakci teda Týdeník rozhlas a byla to vlastně výraz jako naší dosti v podstatě nad tím, že zatímco známí režiséři a herci si předávají české hry a divadelníci ceny Itálie a divadelníci ceny Anděl, že rozhlas nemá žádnou podobnou anketu, která by zhodnotila kvalitní, co tam v průběhu toho roku vzniklo. Takže vznikla myšlenka s tím trošku sebeironickým názvem neviditelný herec, trošku vybrat konec viditelný. Zpočátku do ankety přispívali tisíce lidí, to bylo, jako bylo výborný. Problém nastal, že postupem času se ta anketa vlastně spíš stala anketou popularity herců, než oceněním té kvality za výkon, jako byly konkrétní. Což vůbec neznamená, že ti vítězi opakovaní, kteří byli v té anketě, byli oceněni právě, že právě spolupracovali s Českým rozhlasem daleko víc než jiní a vždycky každý rok se třeba našel nějaký výkon, který měl být zařazen do nominace a pak už automaticky směřovali jaksi na ten stupínek vítězů. A takže z pravidla vítězil Viktor Preiss, Josef Sommer, nebo Hanna Maciuková a Vilma Cibulková a Tatiana Zvědecká v ženské kategorii. Postupem času to začalo být trošku až jako vlastně stereotypní, ale konec konců, že ta anketa nesmyslela úplně v tom smyslu vlastně letošní vyhlášení neviditelného století, což byla akce Českého rozhlasu ke srdce, kdy samozřejmě zvítězil Viktor Preiss a Hanna Maciuková. Tam se poměnilo se nějak počet respondentů, kteří na tu anketu reflektovali, nebo byl pořád stejný počet lidí, kteří byli ochotní do toho jít a ten hlas přinést? Spíš bylo. Ne nějak výrazně, nevím, jestli to souvisí s tím, že to jsou lidé si to postupně bývalo třeba i dopisový reakcí na to, co ten časopis při dalším vysílá Český rozhlas. Dopisové rubrice měly možnost, nebo dávali prostor se vyjádřit, jak vysílání rozhlasu v politice obecně časopisu nebo ve společnosti. Možná to souvislo s tím, že bylo jak těchto reakcí, tak možná i Tak je to vlastně vyzval v letech covidu, což mělo pak ještě další jako důvody, protože se obtížně scháněly třeba věcné ceny pro účastníky té akety a pro ty oceněné herce. Bylo toho zkrátka víc. Myslím, že jsme v těch letech, kdy se ta anketa neuskutečnila, těch posledních dvou před zánikem časopisu, spíš jakoby hledali jako způsob, jak v anketu je refreshnout
je třeba jinak nominace a tak dále. Nakonec teda do vás to neviditelný věc. Děkuju. Pojďme se posunout dál. Oba projekty zanikly. Kuba už nám mluvil o tom, říkal na tom, proč zaniká jejich rádio. Jaký byl oficiální důvod za vydání odhlas, že tak rychle podrobně, bo to se vlastně kalendáře roku a bylo to vlastně ještě předtím, než ten týden odhlas se mohl žít stovky. Co má bylo uvedeno jako nějaké základní důvody, proč nevyplatí nebo není možné dál vydávat takový časopis? Tak existenční starosti na týden odhlas poslední několik let, to nebylo úplně z čisté jasná. Já jsem do týdenku se vracel z jiných médií někdy v roce 2019 s tím, že se pokusím ten konec třeba obrátit, ale už když jsem nastupoval, bylo jednou z témat, jak to udělat, aby se prodloužil třeba aspoň o rok život toho časopisu. Nebylo to prostě rána z čistého nebe, taky nás, prosím, představenstvo akciové společnosti Radio Service, která vydává týden podcast. Bohužel, bylo to tak v Česku, bez nás, my jsme se to dozvěděli, až zpětně, ale nemůžu říct, že by tam nebyly prostě upozorňování na to, že existence toho časopisu Vysí na hlasu byly podniknuty, pokud vím, ze strany představitelů Radio Servisu i určité roky, které spočívaly třeba v tom, že bylo vydávání časopisu nabídnuto jinému subjektu. Ale nestalo se, byly tam i snahy třeba z mé strany zkusit zvýšení ceny. Týdeník rozhlas stále vycházel jako za poměrně malý peníz, stál ve finále, myslím, 33 káče. V podstatě, když jsem zvýšila cena a hodně až 3 koruny, tak si myslím, že se vytvoří ten polštář, který by se v pohodě vešel další rok třeba existence týdenníku rozhlasu. Ale já si myslím, že týdenník rozhlas zanikl tak náhle v polovině roku 2022, protože nebyla z českého rozhlasu vůle pokračovat a hlavně nebyla hlavně tam byla hrozba, že týdenník rozhlas by zanikl v roce z tého výročí českého rozhlasu, což by bylo poněkud absurdní. Takže by se tím asi prodloužila další partie, jako je ve existence. Myslím, že proto to bylo, no, ale říkám, jako já časopis takového obsahu a nevím třeba absolutně žádnou inzerci, je to prakticky nemožné. Ta existence toho časopisu byla stále od roku jakoby vyprošována nějakým způsobem, jsme vždycky ty peníze našli, ale bylo jasné, že všechno později, pokud nedojde k nějaké výrazné změně, třeba ve vlastnictví toho časopisu, nebo v tom, že by se vrátil zpátky to rozhlasová křídla, tak ten konec by byl prostě my jsme de facto o tom mluvili, že jsme dělali veřejnou službu, veřejnou právní službu, ovšem museli jsme si na její provozování vydělat. V okamžiku, kdy ta společnost, vydavatelská Radio Service, a to není časopis, ale CDčka, byla v černých číslech, tak bylo všechno fajn. Vlastně odváděli jsme veřejnou právní službu Českému rozhlasu, posluchači. V okamžiku, když se objevila červená čísla, která podle mě nebyla úplně dramatická v tom loňském roce, tak vlastně definice veřejnoprávní služby se na týden rozhlasu v daném okamžiku nestávala, protože černá čísla
neznamená, že vám pomůžeme, prostě projekt se ukázal ne života schopný, jak bylo řečeno další svojí zprávě. Přestal jsem vám říkal, že vedení rozhlasu poměrně fandí o tom projektu, že kterou se říct, že by vlastně vám házel pracky po nohy třeba, ale že naopak. Do chvíle, když to vyžadalo přijím dříve, nebo finanční rozhodnutí. Do chvíle, když byste museli pracit dříve, jak to je vlastně mětně a k tomu pak docházelo v těch posledních letech, tam docházelo nějakým finančním mocí, to nepopírám, ale nestačilo to. Vlastně jenom pro takový příměr, ten časopis byl můj života schopný po stránce finanční zhruba 10-11 měsíců v roce, jestli se řemdil, a ten jeden měsíc z toho provozu vlastně chyběl. To bylo čeho načo hodnalo, ale to je prostě. Za normální okolnosti by se ten peníze by do těch organizace a redakce nebyla jenom žádný zajímavý redaktor, který se o organizaci staral. Bohužel, jako se nepodařilo dosáhnout třeba větší spolupráce s tím letasem v tom, že by třeba inzerci, kterou dostává on, kdyby ta tištěná informace přišla automaticky do časopisu. To je jedna z možností, ale stalo se. Děkuju. Já se ptám se teďka asi jiného, jaké výhody tištěné formy, kdy někdo zaspomíná, a jak může reagovat na námitku, že český rozhlas má poměrně nestrukturované webové stránky, si dneska každý, kdo má internet, může najít, co potřebuje a nepotřebuje tu tištěnou formu vlastně vůbec držet v ruce fyzicky. Rozumím. No, papír je pak i vzácný. Kamkoliv já přijedu do cizí země, tak to vždycky koupím a něco k tomu jazyku. Třeba rozumím asi koupit ty noviny nebo časopis. Čili já mám vztah papíru, jasně, je to záležitost, která zaniká, tak jsem četl minulý týden zaniklo jiným takhle, myslím, 1723, 300 starých časopis noviny nebo periodikum. Prostě papíru zvoní hraná, bohužel, a s tím asi nic nenadělá. Čili výhoda toho papíru je pro mě jasná. Možná i samostalí je, ale mám ho ráda, co to beru do ruky. Pokud jde o web českého rozhlasu, to souvisí s tím papírem, každý je ochoten se na webu nějakým způsobem pohybovat. Některý uživatelů to může být kratší doba, který přece jenom počítač se, monitor se umřečte, nebo kratší dobu, že u starších lidí struktura stránky webové českého rozhlasu jsou fajn, docela řadu informací, ale co se týká programu, který jsme tiskli, tak za ten rok se to ve slušnosti a možná tady sedí posluchači nebo čtenáři, kteří pracují s programem a možná i dopotřebnou vrátit to, že ta uživatelská jako ta komfortnost byla v tom času by se výrazně lepší, než je co se týká informací, podrobných pořadů a tak dále. Ten web by potřeboval asi po stránce, to je program rozhlasového vysílání. Ale na těch recenzích technik umění, to by si tam vůbec není, to tady se tak podražuje. To je čistě jenom služba vysílání rozhlasu webové stránky. Tak ten recenzní obsah byl na všechny exkluzivní. Ano, to jsme si dělali sami a nemůžu, že poslední si dělá český rozhlas, to se tam jsou opět místa nic. Ale že mám přihlasen slučení KDN, stává toho, že klasický čtenářský deník rozhlas si vezme telefon a bude tam hledat, jak program českého rozhlasu se klikává, tam může klikávat různé reklamy, jste si pustit na telefonu třeba jako 24, jako, když se dostanete k tomu té zprávě nebo článku, musíte si kročit není 4 vyskakovací okna z internetu. Já si nemyslím, že tohle jako čtenářům jako konvenuje, myslím, že jim to začne časem velmi vadit. Ta inzerce, která je spojená s vydávání na časopisu. Existuje jedna rozsadnová historka, kterou nám říkal Petr Fischer, bývalý šéf jako Vitaly, který se, když nastoupil na Vltavu, tak jako podíval, proč má program vycházet tištěný na papíře i té Vltavy. A pak říkal, jeli jednou tohle vlakem, kdy tam pán z středního věku, jak se k ní rozhlas pečlivě zaškrtá program na příští týden, co bude poslouchat. A
je do toho tak ponořen, že jsem řekl, jo, má smysl. Tato služba pro čtenáře tohoto. Je pravda, když jste mluvil o tom, že zanikají různé tiště na rovně všude po světě, tak je třeba do Gády mluví, že na vás vyskočí okno, prosím o slovenský dár, kde chcete zachovat tiště na médium, a to je vlastně západní svět, kde existuje velmi sofistikovaný sponzorský systém, jsou tam vlastně bohatí lidi, kteří mají nějaké kulturní povědomí, a vlastně taky to tam nefunguje směrem k propagaci tištěného média, k životnosti tištěného média, protože možná hodně podobná ta zkušenost, kterou si udělal ty. No a ty jsi dodat nebo? Já bych jenom dodal tomu, tato myšlenka, vrátím se k tomu do loňského června, kdy teda časopis zanikl, my jsme jako v redakci tuto možnost zmiňovali před vydavatelem dělat typu zbírky, typu vědy, dolního a těch potom. Existují na potomky třeba dalšího vědy časopisu. Nějak to spadlo po stůl, já si právě jsem z toho důvodu, že žebrat nemám. Přesně tak, já si dám moc představit, že by časopis, který byl vlastněn v podstatě celou tu akci, aby časopis měl generální ředitel, že by ten časopis žádal peníze prostřednictvím crowdfundingu. No, asi nebylo reálné, nebylo by to akceptovatelné, nebo se asi tu instituci, která společně s tím podvoří jim peníze. To bylo podle mě jako důležité. Možná i v těch oblastech na vzdálených časopisů se to objevovalo poměrně často. Proč jste měli ty sbírku, ty pojedy? Velmi rádi bychom přispěli, protože časopis máme rádi a myslím, já 14. tady píšu. Nejsem sám tady, ale jsou jste to. Když to nevíte, ale nechci to tím šanovat. Něco podobného třeba dělá jsem způsobný host a souvislosti, že vlastně nabízejí nějakou základní taxu za předplatné roční studentské, případně pro studenta, a pak máte předplatné sponzorské, kde jeho výše závisí vlastně na vás. Těch možností je dneska spousta, že to systém je pro nás to bude prostě to řešení nabídnout. Zeptám se vás samozřejmě, asi jasné, týdenní rozhlas už nikdy nikdo neobnoví. Tvoje rádo tím si říkáš, ale co by se muselo stát, co všechno by se muselo změnit, aby ta naděje nějaká byla. Ať už v tom případě, tak už je vaše pátra, kromě toho, že jít zpátky po přídačovského rozhlasu. Je něco, co by mohlo pomoci té věci, když je to zřejmě marný boj. Já myslím, že Český rozhlas ten časopis o ten časopis nestál. A na jedné značky o něj měl stát za třeba dva roky. No tam je to vlastně do jaké míry, když skončil týdenní rozhlas, tak se pak nezjistíme, že stanice Otava je taky velmi podělečná, skoro nikdo ji rádi neposlouchá, potom by toho skončí nějaké divadlo, které třeba je artificiálnější, tak zábavné se očekává a může to pokračovat dál. Třeba není dobré vyvinout nějaký tlak, aby zákony to si první třeba dočasně neplatili nebo byly nějak zmírně nějakými prostředky. No, ten tlak se dá vytvořit podle mě jedině úplně obyčejnou, vlastně jako undergroundovou každodenní prací. Až tady bude jako společnost, které to bude vadit, tak ona se ta společnost rozhodne a bude prostě jednat jinak. No a to je, já moc nevěřím na ty velké revoluční činy, fakt si myslím, že jinak než nějakou malou, drobnou prací to nejde. To samozřejmě jako vysokoškolský učitel, kolikrát si říkám, že se na to vykašlu, ale pak si říkám, pět tam je, těch pět bude do života Lechovského, a třeba zase dalších pět blbne, a třeba nějaká exponenciální řada jednou způsobí, že naši děcka nám řeknou, to jste se teda tady chovali, okamžitě koho nechte, protože tady jsou důležité věci, které jste zapomněli. Já myslím, že to bylo vyčerpávací. Zeptám se na závěr, protože to funkce situace. Mluvili jsme o projektech, kdy rozhlas, mluvili jsme o zaniklém bytovém rádiu Les. Mě by zajímalo, jakou šanci to dává rozhlas v tomto médiu. A zajímalo by mě, Kuby obzvlášť, jak vidí budoucnost rádia, stanice, která se věnuje
mluvenému slovu. Co by Rozhlas měl udělat pro to, aby jeho posluchačská základna nebyla generačně podmíněna středním věkem a vyšším, ale šlo se nějakým chytrým způsobem po těch, kteří teprve hodnoty hledají a sbírají. Jak zaznělo v roční kampani ke století Českého rozhlasu, století je začátek večera, jako očistý rozhlas, jako médium obavy nemám. Myslím si, že pokud jde o tu posluchačskou představu, tak jedna věc je obsah, druhá věc je forma. A formy Český rozhlas rozvíjí typu poslechu podcastového, on demand, to znamená ne to vysílání online nebo poslechu v daném čase. Já nemám nějakého rozhlasu Českého rozhlasu nebo rozhlasu obecně. Vzhledem k tomu, že mluvené slovo, audio knihy zažívají velký boom a lidé stále poslouchají, protože příběh hezky vypravený, může vypravený se vždycky poslouchají. Možná se to bylo ne, já s tebou v tom souhlasím a hlavně si opravdu nemyslím, že je to taková katastrofa, že by ty čísla byla malá. Když by si člověk vzal poslechovost třeba Vltavy a udělal by si takové dějiny rozhlasové literatury, tak by vlastně zjistil, že každý spisovatel za posledních 100 let by byl vlastně šťastný, kdyby měl stejný to čtenářů, jako má poslouchat. A to znamená, že to vůbec není malé číslo, jenom my se musíme poprostit od toho, že velké číslo znamená něco jako hodnotu nebo kvalitu a že prostě se pohybujeme v řádech tisíců, už je to dobré. Že prostě zkrátka a dobře jsou věci, které nejsou pro každého, že zkrátka umění vyžaduje nadání jak od toho, kdo ho tvoří, tak ale i od toho, kdo ho přijímá. František Havas to říká přesně, ne já, vy všichni jste vásníci, být čtenářem poezie znamená být básníkem, tak to je. A tím pádem prostě to nebude patřit každému, ale je to co si bytostně podstatného a už se konečně zbavit toho marxistického nánosu typu umění až potom. Ne, to je 200 let srandovní starý názor, tisíce let tady fungovalo, ti staří indiáni, když prostě byli u těch šamanů, tak věděli, že oni dělají něco, čemu nerozumíme. Ale je to strašně důležité pro chod kmene. A to je celé, prostě to jsou věci, které musíme podporovat, protože jsme bohatí dost na to, abychom si toto mohli dovolit. Pardon, když se lepší právě. Děkuju. Tedy ideální čas v každých diskuzi. Dámy a pánové, že máte jakýkoliv dotaz, jsem s tím, prosím. Já jsem něco říct. Prosím, já vás tak poslouchám, někdy vám rozumím, někdy vám nerozumím. Ale já bych chtěla se vás zeptat, jak rozumíte, když třeba oni říkají Rychel Pys, anebo Můžej řečí zvířat. Spíkři v rozhlase Můžej řečí zvířat. A já jsem slyšela jednoho, který mluví špatně česky, teď jsme se s manželem setkali u jezery, s takovýma bulharama nebo čím původně. A ten jeden mi chtěl říct, že taky v rozhlase tady mluví zvířata. A tak mi to neuměl říct, tak mi mluvil různýma zvířatama. Jaký máte na tohle názor? Vůbec na všechno s těma zvukama. Kdyby shledu mluveného slova mohli dát, kdyby myslíte, nebo... Mluvte nás, asi nás vám nerozumím. No, já myslím, že Český rozhlas na tohle dbá na výslednost moderátorů a probíhají na zvlášť kolení. Myslím, že to je spíš příklad soukromých rádí, jestli. No jo, ale proč na to nedbáte vy? No asi na to dbají, protože ten mi říkal, že mluví do rozhlasu, musí ho znát. Jo, asi neznají ten jeden srdělý mluvil, protože jsme špatně řekli. Takže dokázalo, my jsme se strašně smáli. Jak třeba on, já si to slovo dělám. Dělám, jo, dokonalý, tam dávám. A špatně, a my jsme se mohli zvláštně cítit.
dělá ten na městě vysílání komerční rádia. Komerční rádia jste máte. To děláte s nima. Komerční rádia, to je co jinýho. Typu, když se reprezentovali Český rozhlas. Tak já mám komerční rádio, že mám starý rádio. A ono nejde vyladit. Tak já tam dám vždycky něco železného, třeba kastrolek. A ono, když ho trošku zkusím, má i kastrolek. A kuchni, ne, to je zábavný. A tak já to vždycky, já to mám ráda, to rádio. Tak já vždycky zapnu a ona krásně zní, jo, kvůli tomu kovu. Tak co to mi říkáte, ty nemeselnice? No tak to je právě to, proč je dobré mít rádio veřejné služby, které ho bude dbát. To znamená, že asi nemáme nikdo z nás páky, ani nechceme, aby jako neexistovala takhle ta komerční rádia, jenom prostě vy jste chvíli, při jisté míře naší osobní kultivovanosti se tohle rádio nebudeme poslouchat a budeme poslouchat jiné, ve kterém se na to dbá. No my máme jiný rádio, ale já... Ale prosím ještě nějaký jiný dotaz k věci, prosím. Já jsem chtěl jednak uděkovat, že to bylo zajímavé a chtěl jsem přemýšlel o tom uvíc do širšího kontextu zánik tyhle věci. V Šedlenském roce tuším zanikly hudební rozhledy, které jsme od 60. roku v mým věku sledovali a měli jako nějaký informační kanál. Teď zanikl tento časopis. Na světě knihy jsem viděl, uslyšel, jak bíjí na poplach kvůli antikvariátům, znám jednoho antikvariátu, který měl v Hořicích kamenej krám, musel to skončit a prodával jenom po internetu. Prostě takový je samozřejmě vývoj, ale já to vidím jako prostě určitý sploštění literatury, sploštění kultury, celkový tak, jako se sploštuje jazyk, jak byste o tom tady hovořila, sice přibývá řeči zvířat, abych trošku dal do toho humor, ale prostě neumíme už prostě slovesný třídy, jo? Nechápu to prostě, když i kultivovaný lidi v televizi prostě hovoří prostě věci, že na lidi prostě naskočí, že učitelka základní školy, no teď se to vlastně učili děti, dneska se to neučí. No tak nic, dobře, já jsem chtěl poděkovat za ten nesmírně šťastný výběr dvou zrcadlení projektů, který to strašně si myslím obohatili tím, že tady byla Praha Konecivka Kondra versus Ostrava standardní veřejnoprávní služba kontra underground. Teď nevím, jak to říct, angety versus opilci, jo, což je prostě úžasný. Já samozřejmě ta Ostrava, to nejde sem přemíst. Já jsem jednou v té Ostravě, mám tam příbuzný a jako vím, co to tam teda znamená být opilcem, že to není lehký život. Jednou jsem se ještě za to táče probudil v polském Těšině, to se ještě nesměl jako jídlet, ani jsem nevěděl, jak jsem se tam odsnul, jo. Takže to je úžasný, stálý, efemérní, většinový, undergroundový, se mě hrozně líbilo. A moje otázka je, dneska jsem si koupil knížku Fonický pohled 60. let, to bylo zajímavá záležitost pro naši generaci, celá ta experimentální scéna. A vzpomněl jsem si, že ve Švédsku rozhlas měl, a v Brazílii měl rozhlas ohromnou úlohu. Jestli měl úlohu taky český nebo československý rozhlas tenkrát na to, co se tady tvořilo, jak to vnímáte, jak to ze své práce.
komická poezie, experimentální poezie, Hirscha, Grebera. Jestli můžu, tak završím v jedné věci, to podle mě se hrálo strašně podstatnou úlohu, ne ani tak pro poezii, ale spíš pro prózu, protože češtině chybělo to, co je běžné v Německu, ve Francii, ale i v Polsku, to znamená takzvaná salonní novela. To znamená próza, která je takzvaně napsaná do huby. To znamená, že ten autor si sedne před malý krouček zasvěcený a těm čte. To tady strašně dlouho nebylo. A ještě ve 20. letech 20. století se vynikající germanista Vojtěch Jirá stěžoval, že prostě tady chybí česká věta. Věta, která vyšla do huby. A v tomto si myslím, že ten rozhlas udělal strašný kus práce, že vlastně naučil autory přemýšlet i o tom, že ta věta prost musí taky nějak znít. V tomto klasicky hrabal. A nebo, a na to se zapomíná, Ludvík Vaculík. To jsou věty, panečku, to je, člověk nemá se tak starat, aby se vším držel krok, neb většinou tu kráčí pořídí. A tam to vložené ne, je krása. V tom, jak najednou uprostřed té obyčejné věty, je něco, co je archaické, ale ono to krásně upozorní a potom ten úvozovká vulgarismus nějak neruší. Znamená, myslím si, že to zejména prospělo české prozaické větě. A druhá věc je, že vlastně potom dál dožilo svým životem a klasickým ukázem, že by třeba Jaromír Pipl, a teď tady před chvilkou proběhl Pavel Novotný, kteří tu kooperaci zvuku, rozhlasu, hluku a slov vlastně krásně pořád dělají. Jestli to tak stačí. No, Jaromír Pipl tam měl řadu pěkných vystoupení. S Pavlem Novotným to dělají vlastně tu. Já děkuji za diskusní příspěvky a poprosím naše hosty na závěr a je přečetli krátké úryvky z dopisu čtenářů, kteří reagují na zániky Deníku rozhlas. Tomáš Šestku, jak bude to tam, jo? Vážený pane šéfredaktore, neměl jsem tušení s nejvážnými finančními problémy s vydáváním Deníku rozhlas potýká. Překvapuje mne, jak málo si současný Český rozhlas v kontaktu s posluchači považuje. Rozhlasový týden prodělal a přežil pod různými názvy obrovskou řadu desetiletí. Sám na jeho existenci vím zhruba od svých 5 let, to je spolu 75 let. Byl to poslední desetiletí výborný, téměř ničím jiným nenahraditelným kulturně politický časopis. Nejen programový týden. Děkuji vám všem i vašim spolupracovníkům za práci, kterou jste už tiskali. Vracím to, když před rokem, když jsem tady toto všechno redigoval. I když je doba těžká pro mnoho nakladatelů, domnívám se, že vydávání tištěného programového týdeníku Českého rozhlasu by mělo být přirozenou součástí náplně činnosti média veřejné služby. V tomto případě by tedy neměly být zohledňovány pouze ekonomické důvody navázané na aktuální cenové turbulence. Periodikum s tak dlouhou tradicí by mělo vycházet s ohledem na řadu starších posluchačů, pro které jsou webové platformy těžce osvojitelné. Po nedávném grafickém občerstvení časopisu, které bylo přístupem jeho další rozvoje, přichází nečekaný konec jednoho z nejstarších českých časopisů. Svůj díl viny nese i politická reprezentace tohoto státu, která si neuvědomuje nutnost zvýšení koncesionářských poplatků s ohledem na dlouholetý pokles jejich reálné hodnoty. I to svědčí o hodnotovém profilu našich parlamentních zástupců. Předvečer svého výročí Českého rozhlasu to není dobrá vizitka pro ně ani pro veřejnoprávní médium. Pan Petr Svitá, Uherské Hradiště. Děkuji, děkuji, Ruslači, prosím. Když to nebylo, ten má mistří. Jo. Svoboda není to, že si můžu dělat, co chci. Že si můžu koupit kýtu masa, ananas nebo superledničku, ale je to vědomí. Vědomí, že to, co mají všichni mít, nemusím. Ale můžu si přečíst program rozhlasu a vybrat si svůj oblíbený dokument, pořad, četbu, písně. Vědět, že ještě pořád mám ten svůj základ. Ten svůj týdenní rozhlas. A tomu bohužel hrozí zánik. Je to pro mě jistá ztráta svobody, i když to asi vydrží a vydržíme. Je nás sice málo, dovedu si představit, kolika lidem to zkazí radost, ale prosím vás, pokud to půjde,
najdete nějaký způsob, jak pokračovat. Redakci chci poděkovat, ten časopis má vysokou úroveň, odvažují se tvrdit, to jsou posluchači Vltavy, jazzu, vážné hudby a slova. Nerad bych se toho všeho vzdával. Začíná to časopisem a pokračuje ztrátou frekvencí, škol a sebevědomí. Jste nenahraditelní, přátelé, pokračujte. Dušan Axman, Freedom Místek. Hlavní host a mluvilo se s ním velký rozhovor,
tak se nikdy nemluvilo o rozhlase. Byl to herec, ale vůbec se nemluvilo o tom, v čem hrál, nebo že má rád rádio. Ne, mluvilo se o divadle, o filmu, prostě o všem možném, jen ne o rozhlasu. A myslím si, že ta nedůvěra v tom médiu prostě už tam prosakovala taky. A no, je to průšvih. Je to průšvih a Vltava bude příští věc, která půjde do kopru. Protože to nikdo nezachrání. Na co to je? To je tak zbytečný, jako třeba od zahradnička Lasalka. To je naprosto zbytečná věc. To jenom chci tady panu moderátorovi. Tak. Děkuji.